Hezký den, krásné pondělí. Vítám vás u dalšího videa. Jak možná slyšíte, tak jsme zase v novém bytě. Všichni tady brtají, bouchají, jako musím říct, že jsem opravdu ráda, že tady zatím nebydlíme, protože tady myslím, že by ani nikdo nezahmouřil oka. Jako, samozřejmě moc to není, nebo teda doufám, že není, protože jsme tady ještě nespali. Ale neumím si představit, že by tady Tomášek třeba spal jako po obědě. Jo. Každopádně, co je nového? Ráno jsme byli s klukama u zubaře. Samozřejmě, jak to tak bývá, tak naše děti stávají prostě nejpozději 6 hodin, ale když o něco jde, tak zaspíme. Takže jsme stávali v 7:30 a absolutně jsme nestíhali. A naštěstí to dobře dopadlo, stihli jsme odvést Elišku do školky, s klukama na 8:00 k zubaři a pak jsme jeli do školky a objížděli další věci, nějaký krabice jsme odvezli do zběrného dvora, ne, jakoby, co jsme měli obaly z IKEA. A ještě jsme byli pro barvu, vlastně museli jsme najít barvu, kterou vlastně tady ten byt celý vymalovaný. To taky úplně nebylo jednoduché, ale taky se zadařilo, jsem ráda, protože to byl takový můj bojový úkol přes Vánoce. A pak jsme ho museli ještě nasundat a teď jsme tady právě v bytě a truhlář nám tu dělá kuchyň, na kterou se teda opravdu hodně těším, protože se rýsuje krásně, zatím vám ještě nebudu ukazovat, protože tam toho za stolik jako není, ale myslím si, že v příštím videu už možná bude celá. Mám ji přislíbenou, že přijde za tenhle týden, že už by mohla být hotová, takže se moc těším. Takže jdeme na to, jdu vám ukázat, co vlastně teda máme tady nového. Takže teďka jsme u Aliky v pokojíčku, tady máme zatím kalax takhle, ještě si nejsem jistá tím místem. Pak tady má Elenka stůl, Miky, každý ho určitě zná. Chtěla jsem vlastně takhle, že má tam ty šuplíčky dva. Říkala jsem si, že vlastně jedna část ta u okna bude jakoby do školy a část vlastně na pravé straně bude čančací. Ještě tady bude mít takovou nástěnku a na ní poličku. Tady ten kalax ještě zvažuju, že ho dám tadyhle vedle postele, že by jako když se přijde do pokojíku, takže by vlastně neměla hned ty nohy. Tady je takhle postel. Jako jasně, už úplně vidím v komentářích, jak je to strašně malý. Malý to je, ale je to dostačující. A co já bych je dala, když jsem byla malá, za svůj vlastní pokoj. Takže si myslím, že Elenka bude nadšená. Takže tady bych viděla ještě možná ten kalax, uvidíme. A tady vlastně na téhle zdi bude na míru šatní skříň. A pak bych tady chtěla ideálně dát ještě nějaký koberec, takhle nějaký prostor na hraní, uvidíme, vymyslíme, jak to všechno bude. Takže takhle pokojíček. Takhle pokojíček. Ta postel je skvělá. Dá se vlastně takhle vysunout to lůžko. Teď mi to nejde. Jo, tak zase vysune to lůžko ještě víc samozřejmě. A můžu tady spát třeba kamarádka. Pak to tady má takovýhle dva šuplíčky docela hluboký, takže si myslím, že super. A ještě teda budu pořizovat rostoucí žiličku k tomu stolu, aby opravdu měla to správný sezení, až bude chodit do té školy. Tak a tady máme konečně nový světla tý chodbě. A když se to jako rozsvítí, tak to je docela síla. Hezky. A co nám to s manželem je? Tak a ještě něco nového tu máme na záchodě. Takhle skřínku takovou šikovnou. Tak mám radost, že budeme mít kladčík otevřu, takhle, že budeme mít saponáty a tyhle věci, jak jsem zvyklá, pěkně ve vzduchu, protože mám strach kvůli dětem. No. Takže takhle myslím, že super to vypadá. Na záchod, skřínka,
Světlo už je objednaný. Mám radost. Takže jak vidíte, tak jsme už doma v našem starém bytě. Všechny děti jsou ze školy doma. A kluci spinkají, takže my s Alinkou teďka jdeme si odpočinout na chviličku, než nám začne to čoro moro s klukama. Manžel šel do práce, přijde večer a doufám, že se vám líbilo video, doufám, že se vám líbily ty nové věci, co máme v novém bytečku. Já se hrozně těším, až vám snad příští týden budu už moc natočit video o té kuchyni. Mě taky. A mějte se hezky, jestli se vám video líbilo, lajkněte ho, jestli chcete sledovat, dostávat upozornění na nový videa, dejte odběr. Tam jo, dobře. Tady má někdo nakoukáno YouTube. A mějte se hezky. Ahoj.